České korunovační klenoty budou opět vystaveny, a to po 5 letech. Stane se tak u příležitosti 30. výročí vzniku České republiky. Tentokrát si lidé budou moci prohlédnout od 17. do 21. ledna, tedy mezi prvním a předpokládaným druhým kolem volby prezidenta. Bude to na netradičním místě, přímo v katedrále svatého Víta na Pražském hradě. Tam byly naposledy k vidění v roce 1955. No a spolu s nimi bude vystavena i lebka svatého Václava. Netradiční místo, příčná loď svatovítské katedrály. Právě tady budou klenoty vystavené, v původní vitríně Josefa Gočára. Už dnes tady prezidentská kancelář ukázala jejich fotografie. Ty detaily jsou naprosto úžasné a je tam úžasná ta práce, když pozorujete to, co ty lidi uměli. Klenoty lidé budou moci vidět téměř přesně po 5 letech. Bude tak navázáno na první vystavení korunovačních klenotů po příchodu svobody, kdy v roce 1993 byly vystaveny na přelomu ledna a února. Je to symbol této země, ale je to také symbol, který nás přivádí k počátkům naší křesťanské identity. Spolu s klenoty, tedy se svatováclavskou korunou, kterou nechal v roce 1346 zhotovit pro svou korunovací Karel IV., královským žezlem a jablkem, bude ve svatovítské kapli vystavena taky lebka svatého Václava. Lidé tak budou moci přijít do katedrály nejen podívat se na klenoty, ale budou to moci pojmout i jako určitou pouť k svatému Václavu, věčnému panovníku české země. Klenoty jsou uschovány v relikviáři v korunní komoře v kapli svatého Václava. Lze je vyjmout jen za přítomnosti 7 klíčníků. Naposledy se tak stalo letos v říjnu. Vědci totiž chtěli najít trn z Kristovy koruny. My jsme zkoumali tento 8 cm vysoký vrcholový zlatý křížek. Ten nápis po obvodu je latinský Hic est spina de corona domini. Zde je trn z koruny páně. A otázka, kde ten trn teda vlastně je. Už v roce 2003 se vědci zaměřili na kamej na křížku. Zjistili, že dutina v ní je prázdná a proto se spekulovalo, že trn se mohl ztratit. Za pomoci přenosného rentgenu teď ale našli další dutinu ve dně kříže. Výsledek potvrdil, že jde opravdu o relikviářovou schránku. Téměř jistotou jsme přesvědčeni o tom, že ten trn tam je. I tento křížek si budou moci lidé už za 7 týdnů za přísných bezpečnostních opatření v katedrále prohlédnout. Během úřadování prezidenta Miloše Zemana byly korunovační klenoty vystaveny zatím 3x, naposledy v roce 2018. Štěpánka Martanová, Česká televize. Korunní komoru katedrály opustí klenoty 16. ledna. V následujících 5 dnech budou tedy vystavené. 22. se bude konat slavnostní bohoslužba, během které budou klenoty na čestném místě. Do korunní komory se pak vrátí o den později. Místnost otevírá, jak známo, 7 klíčů. První má prezident, druhý premiér, následuje pražský arcibiskup a předsedové obou parlamentních komor. 6. klíč je u probošta metropolitní kapituly u svatého Víta, no a seznam klíčníků uzavírá pražský primátor. Tím je zatím stále Zdeněk Hřib, protože Praha, jak známo, ještě nemá zvolené nové vedení. Korunní komora běžně nepřístupná, ale nahlédnout do ní teď můžeme díky virtuální technologii. Jde o překvapivě malou místnost, do které vede jen jeden vstup. Komora pak není větší než běžný obývací pokoj. Samotná místnost působí poměrně stísněně. Většinu z ní totiž zabírá tento dubový stůl a u něj židle. Korunovační klenoty jsou pak zde, v této trezorové skříni z roku 1945. A to 7x zamknuté, 7 zámky, stejnými klíči jako dveře u vchodu. Proto tyto židle pro jednotlivé klíčníky. Pseudogotický trezor je zdobený postavami 3 význačných českých panovníků. Svatého Václava, Vratislava I. a samozřejmě také krále Karla IV. Veřejně vystavené budou klenoty už po 15. Vrátí se přitom na stejné místo, kde si je lidé prohlíželi vůbec poprvé, tedy do svatovítské katedrály. Od roku 1958 bývaly k vidění v jiných reprezentačních prostorách hradu, nejčastěji ve Vladislavském sále. Nejspodnější zámek odemyká právě pražský primátor doktor Karel Baxa. Září 1929. Je to právě 1000 let od smrti svatého Václava, když 7 klíčníků vyzvedává klenoty z úschovy. František Udržal vyzvedl svatováclavskou korunu, arcibiskup Kordač říšské jablko, biskup doktor Sedlák žezlo. Veřejně pak vystavují v chrámu svatého Víta. Lidé na ně čekají v zástupech. Podívat se jich přijde podle tehdejších odhadů 150 000. Po 2 týdnech se klenoty vracejí do korunní komnaty.
kam se my obyčejní smrtelníci nikdy nedostaneme. Tam ale do příští veřejné výstavy o 16 let později nezůstanou. V říjnu 1945 je vynášejí z podzemí Pražského hradu. Kvůli náletům tam byly na konci války zazděny. Hodnota těchto troch klenotů představuje cenu celého Svitovického chrámu. Za komunismu jsou vystaveny celkem pětkrát. Nejdéle půl roku v roce 1978 u příležitosti 600 let od úmrtí Karla IV., panovníka, který nechal svatováclavskou korunu vyrobit. Vidíme přicházet prezidenta republiky. Znovu se jí klaní až prezident České republiky. Od rozdělení států uplynulo teprve pár dní. V 90. letech zpřístupňuje klenoty Václav Havel ještě jednou. Dvakrát se je zblízka prohlíží i Václav Klaus, krátce po svém prvním i druhém zvolení. Tradici pokračuje i prezident Miloš Zeman. Během jeho funkčních období viděla veřejnost klenoty už třikrát, pokaždé ve Vladislavském sále. Ty má taky nějaký jakoby perličky na sobě, že? Má hodně perel, no. Naposledy v roce 2018 u příležitosti 100 let od založení Československa přišlo na 30 000 návštěvníků. Ze 7 klíčníků, kteří před téměř 5 lety klenoty po 10 dnech znovu uzavřeli, se v lednu ke korunní komnatě vrátí jen Miloš Zeman. Pro ostatní s výjimkou biskupa Malého to bude premiéra. Denisa Kotková, Česká televize.